Hodnotím je veskrze pozitivně, protože reaguje na změny z legislativy. Zlepšuje se materiálové využití a klesá množství odpadu, které končí na skládkách. To si myslím, že je v souladu s českou národní legislativou a je to i se záměry města Hradec Králové. To je velmi nutné a velmi potřebné, protože tím snižujeme i celkové náklady na systém odpadového hospodaření. Takže co se týče odpadového hospodářství, tak tam ty proběhlé změny kvitujeme s povděkem, souhlasíme s tím, vlastně, jak byl nastaven odvoz separovaného sběru ze zástavby rodinných domů a budeme podporovat další aktivity, které vlastně budou pokračovat v dalším zlepšování separace materiálového využívání odpadu. Tady je potřeba si uvědomit, že v odpadovém hospodářství dojde k obrovským nárůstům nákladů na skládkování, čili tady se neobejdeme bez toho, aby se to odpadové hospodářství řešilo jiným způsobem, než jsme byli zvyklí doposud. A lze to dělat buď v zásadě dvěma způsoby, buď tady začneme opravdu důkladně třídit a opravdu každý z nás si tady bude muset najít to své místo a přispět svou trošku do mlýna, anebo druhá možnost, tak kterou určitě tady nechceme, aby tady vznikla nějaká spalovna nebo podobné velkokapacitní zařízení, které potom bude stahovat odpady z širokého okolí, bude znečišťovat životní prostředí a bude vlastně ovlivňovat to odpadové hospodářství takým směrem, kterým nechceme, čili směrem k plýtvání surovinami a zároveň samozřejmě takové řešení je drahé. Takže my preferujeme jednoznačně tu cestu třídění, recyklace a budeme podporovat i nadále jakékoliv kroky, které k tomu budou směřovat. My jsme velmi spokojeni, protože prioritou naší ve volebním programu bylo úklid města a udělat pořádek v třídění odpadu. A to se daří, ovšem je třeba k tomu lidi vychovávat, protože každý by měl teď doma už ve své domácnosti separovat všechny odpady a umisťovat to, kam patří. My budeme očekávat, že se to bude vylepšovat. Teď je velký počet už kontejnerů všude, takže ta výmluva, že je daleko k kontejneru třeba se sklem nebo s papírem, tak to odpadá. Myslím, že toho komunálního odpadu, takového, který bude recyklovatelný, bude čím dál víc. Já si myslím, že v podstatě téměř 100% pozitivně, protože jednak se daleko víc třídí odpad, jednak výrazně ubylo směsného odpadu, což byl i předpoklad. Takže jednak nám to umožňuje teda více proměňovat odpad ve zboží a jednak nám to umožňuje nezvyšovat cenu, kterou platili za odpad. Kdyby se netřídilo, platili by dneska asi už víc. Takže my jsme s tím spokojeni. Samozřejmě přináší to individuální problémy někomu, kdo má třeba hodně dětských plyn, má dvě malé děti a u domku se mu to nevejde do toho odpadu, a tak má možnost si objednat zvlášť svoz jiný, ale my jsme s ním spokojeni v klubu. Tak my si myslíme, že občané uvítali změnu v hospodaření s odpady, zejména s odvozem a tříděním odpadu. A to se týká hlavně občanů, kteří bydlí v rodinné zástavbě, kteří mají pohodlnější možnost třídit odpady a tím pádem vlastně nemusí docházet s odpadami, vlastně hlavně s plastama, daleko od svých domovů. Zároveň se může zužitkovat jejich nadbytečná biomasa. Trochu je problém, a to můžu říct i za sebe, s vynášením popelnic před vrata, respektive na silnici, protože už lidi si nedokážou úplně zapamatovat, kdy kterou popelnici připravit na odvoz. Možná by stálo za úvahu, kdyby dotčeným obyvatelům město mohlo preventivně poslat upozornění, že zejména co se týká sběru papíru, který jednou za měsíc, ten sběr bude následující den. V dnešní době elektronizace si myslím, že by to nemusel být tak velký problém.
Jinak si myslíme, že město pokračuje správným směrem v třídění odpadu a sběru odpadového odpadu. Trochu víc bychom uvítali rychlejší zkulturnění odpadových míst, aby tato místa zejména v oblastech, které jsou víc zabydlená, hustější zastavba, aby tato místa nehyzdila svým vzhledem, respektive zápachem nebo i hlukem. Vzhledem k tomu, že se každodenně obklopujeme množstvím zbytečného materiálu a obalů, je nezbytně nutné, aby prostě v Hradci Králové se třídil odpad. Tím, že se zavedly hnědé popelnice na biologicky rozložitelný odpad, to jenom kvitujeme jako naprosto v pořádku. Z osobních zkušeností vím, že ten člověk a ta domácnost, která dobře třídí odpad, nemá co dávat do popelnic, takže svoz jednou za 14 dní je naprosto v pořádku. Tak já jsem velmi rád, že město Hradec Králové přistoupilo k pilotnímu projektu Třídíme v Hradci. Výsledky jsou velmi dobré, ku příkladu, že o 25% byl vzrůst separace tedy odpadů a dále o 12% byla snížena celková hodnota směsného odpadu, což si myslím, že jsou vynikající výsledky. Město Hradec Králové musí respektovat záležitosti vyplývající z nové legislativy a dále též ze skutečnosti, že v roce 2024 bude ukončeno skládkování. Proto jsme aktualizovali koncepci odpadového hospodářství, a to také z toho důvodu, že došlo k aktualizaci koncepce odpadového hospodářství Královéhradeckého kraje. Ve spolupráci s hradeckými službami též jsme připravili strategii nakládání s odpady a domníváme se, že ty výsledky jsou optimistické. Náš klub vnímá změny v organizaci odpadů v Hradci Králové velmi pozitivně. Myslím si, že ty pilotní projekty, které v Hradci probíhaly v okrajových částech města, třeba v Malšově Hotě, kde zrovna já bydlím, tak dopadly velmi dobře, odpad se třídí, takže já jsem s tím spokojen.